Takže my právě jedeme teďkon pro druhý auto a budeme fotit kampaň, nebo respektive chceme udělat pár fotek. Jsi to zůstal, že to chce. Část kampaně. Image pro kampaň. Přesně, my chceme udělat jenom pár fotek na Instagram, protože před pár dnama jsem tam vlastně dal příspěvek, kde jsem řekl, že budu vybírat každý den někoho z komentářů, který tam, co tam dáte, prostě napíšete pod fotku a tomu pošlu 1000 korun. Takže teď tam vlastně testujeme to, jaký ty fotky budou mít dosah, jestli se zvětší ten zájem a to, co jdeme udělat, protože já jsem přidal vlastně jednu jedinou fotku na Instagram s autem. Mm-hmm. A Porsche GT3. Takže autem ne takový běžný auto, ale zjistil jsem, že jsem se podíval vlastně na ty výsledky a zjistil jsem, že ta fotka má největší dosah. Nejvíc komentářů, nejvíc lajků, největší dosah. A paradoxně já vím, že možná to může znít jako divně, že, nebo divně, většina lidí prostě řekne, to dělají všichni, další fotka prostě s autem, vychloubačná a podobně. Ten problém je, že to funguje. A tak když určitě to budí pozornost. Právě, no. Přesně. A my teď chceme jenom upoutat tu pozornost, protože ten biznis, ať už budete dělat cokoliv, tak vlastně... Jsem strašně klepe tady, doufám, to nespadne, ten telefon. Tak tam jde o to mít právě tu pozornost, protože i když budete mít sebelepší produkt, službu, a nebudete mít tu šanci to tím lidem vůbec říct, nebudete mít tu pozornost, tak je to úplně jedno, že máte skvělou službu a produkt. Takže na tom začátku potřebujete tu pozornost, abyste vůbec mohli ten svůj produkt nebo tu službu prostě nabídnout. Takže jedeme to vyzkoušet, uvidíme, jak to dopadne. Těšíš se? Jo, celkem jo. Jako, mám takový pocit, jako se vracíš do dětských let. Jako větším. No, jako těma... prostě, že jdeš dělat prostě blboviny, krávoviny a tohleto, no. Jakoby takže... krávoviny, které na první pohled vypadá, že jsou k ničemu. Jo. A že to nebude k ničemu, že to bude k ničemu. No, tak minimálně se pobavíme, no, to určitě. No a budeme to natáčet všechno, takže můžete koukat dál na tohle video a budou tam nějaký videa z zákulisí a potom můžete sledovat profily na výsledky. Takže každopádně začněte sledovat Instagram dominik.kovarik, Instagram dominik.kovarik a pište tam komentáře pod příspěvky a vyberu vždycky jednoho z vás a pošlu mu 1000 korun. Takže musíme jít ještě do myčky, respektive ne do myčky, ale někde to musíme umýt vapkou, protože je to šíleně zasraný, podívejte se na to. Dlouho jsem z něj nebyl venku. Nikde jsme dlouho, veď, nebyli. Dlouho jsme nikde nebyli, já jsem si myslel, takže... že to jdeš mít tady tím hadříkem. No. Původně jsem si to myslel, ale musíme to tady umýt někam. Protože na těch fotkách by to bylo asi vidět, tohleto. To by bylo celkem blbý. To by bylo hodně vidět, protože to je bláto, je až tady. Tohle je nádherný zvuk, lepší než ráno si dát kafe. Když do tohle skočíte, tak vás to tak nabudí, že si nemusíte dávat vůbec kafe. Připravený na okruh. Hasičák. Jste závodní auto. Bráv. Myslela, že už to bude mít umytý a... On tady není. Chcete zbavit much na autě, tak nejlepší technika je úplně vařící voda houbičkou, tohle je špatný, tímhle jenom nanáším vodu na to, ale klasickou houbičkou na nádobí, tou měkkou stranou, jinak poškrabete ten lak. Sklo můžete vzít hrubou, klidně. Ukaž, tak nám to ukáž v praxi, jako to teorie by ti šla, to víme všichni. Cibola, taková rána, cibola.
teorie vymýšlet, ty vole, já všechno dělám z praxe jenom. Jasně, no tak nám to ukáž, takže pozor. Nanášíme vodu. Nanášíme vodu. Přímo, to můžeš dělat klidně ty, hele, takhle. A tohle to je... Nanášej. Část první, nebo jo. Bod jedna. Nanášíme vodu. Základní okamžitě věci outsourcovat. A už jsme u toho. Dáme to tam před ten plot. Jo? To je ošklivý prostředí, ale. Není, to bude hezky. Nebude. To pojď zkusit. Oj, pojď to zkusit. Je západ, nemůžu nic zkoušet. Toto auto mám jak dlouho? 6,5 roku, tak 7 měsíců. No. Víc možná 8. 7-8 měsíců, ono to docela běží rychle. Ale ještě, přátelé, před rokem, já osobně jsem neměl žádné auto. Tohle je moje první auto, který jsem si koupil, to jsem zjistil vlastně. To je pravda, ale. Protože ty jsi měla auto, Ford Fusion. Ford mám. Pořád ho máme. Nebo ty ho máš, protože je tvoje. Pak já jsem si ho půjčoval, ty jsme rozjížděli internetové obchody a dlouhou dobu jsme vůbec žádné auto neměli. A mě se třeba lidi ptali, jako jak je možný, že tvoje první auto je Porsche GT3, protože jsme skipli bavoráky a Mercedesy. Prostě vydržte dlouhou dobu si nekupovat žádný auto, žádný pasiva, než opravdu dosáhnete něčeho velkého. A znám lidi kolem mě, který vydělají nějaký peníze a za všechno si koupí prostě auto. Nebo ještě za víc kolikrát, že jo? Jdou si na to půjčit peníze a podobně, takže je to, není to prostě žádný aktivum. Ale je dobrý jako se občas podívat prostě zpátky do minulosti, kdy rok, dva, tři zpátky, už to bude, už žádný auto, nic a dá se hodně rychle ta situace vlastně úplně změnit, jo? De facto za půl roku, za rok, když víte, co dělat, jak to dělat, tak se to dá hodně změnit rychle. Teď ještě prostě tady schotek úplně jede si ty pozy, počkej, uvidíte to na Instagramu. Já se úplně věřím. Běžte sledovat Instagram martina.chudomelová, jo. Je to strašně složitý příjmení. Chudomelová. A Dominik.kovarik. Samozřejmě. Za chvíli tam budou fotky. No víte co, jako mě vůbec nemusíte sledovat, protože to nemá cenu. Ale má to cenu, ty máš náhodou kvalitní obsah. No, kvalitní. Byl nádherný zápas slunce. Podívejte se tam dozadu, zabereš to tam? Hustý. Pak krásně to vyšlo, sotva jsme stihli umýt auto, ale klaplo to dobře, takže teď jdeme nasázet fotky na Instagramu, uvidíme, jaký to bude mít ohlas, kolik tam bude komentářů a vybereme zase jednoho z vás, komu pošleme litrá.